Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem tady ve studiu je ex-minister, ex-velvyslanec, publicista, pan Jaroslav Bašta. Pane Bašto, vítejte a dobrý večer u nás ve studiu. Dobrý večer. Protože jsme uvedli v programu, že se budeme bavit o zahraničních záležitostech, protože vy se v zahraničních politických záležitostech vyznáte, tak v první řadě by mě zajímal váš názor na to dění v Bělorusku, protože se do toho Česká republika, aniž bychom to věděli, už před 10 lety zamíchala. K tomu se ještě dostaneme. No, tak Česká republika se do toho zamíchala už někdy před 20 lety, ale a dokonce bych řekl, že ještě dřív, protože česká podpora běloruské opozice má opravdu dlouhou tradici. Tak to jsem ani nevěděl. No, takže to je... Tam je jediný problém v tom, že během těch více jak 20 let, 25 let, ta běloruská opozice v podstatě nebyla schopná najít člověka, který by dokázal ji reprezentovat, sformulovat požadavky a dosáhnout nějakého úspěchu vůči nebo korekci toho režimu prezidenta Lukašenka. Protože vám si uvědomte, že Lukašenko je jako prezident Běloruska od roku 1994. Takže je to jeden z nejdéle vládnoucích politiků v Evropě vůbec. Takže to je první moment. Druhý moment je, že samozřejmě, že po takové době, po 26 letech se dopustil spousty, nebo během těch 26 let se dopustil spousty přehmatů a dalších věcí, kromě záležitostí, které hovořily v jeho prospěch. A já se prostě obávám, že ten letošní rok pro něj vůbec nebyl dobrý, protože tam vršil chybu za chybou. O tom bychom se pak mohli bavit později. No, o tom se budeme bavit. Já už jsem tady kdysi před nějakým časem řekl, že prezident Lukašenko, na rozdíl od těch řady let minulých, se snažil sedět na třech židlích. Ano. On nejenom, že má smlouvu, pořád stále mají smlouvu s Ruskou federací, ale on se začal jakoby podbízet Evropské unii a zároveň na třetí židli seděl, a to je spolupráce s Čínou. Ano. A samozřejmě, že ta Evropská unie, ta by chtěla změnu toho režimu. No a proto ty vztahy, ale hlavně ekonomické vztahy mezi Lukašenkem a Ruskou federací ochladly. Takže tak, ano, já bych to přiblížil, protože jako v tomhle případě to nejlepší, co člověk může udělat, je dát takový historický přehled. Takže tak, když si vezmeme jenom rok, letošní rok, rok tedy voleb v Bělorusku, které se odehrávaly, tuším, 9. srpna v neděli. Tak 1. února přiletěl do Běloruska ministr zahraničí Spojených států Mike Pompeo a jednali s prezidentem Lukašenkem o dodávkách americké ropy do Běloruska. Ono to bylo tím, že na tom počátku roku v lednu, nebo na konci loňského roku a v lednu letošního roku, se prezident Lukašenko a jeho vláda
dohadovali s Moskvou o cenách ropy pro letošní rok. A on chtěl předvíst, že když teda ne Rusové, tak on může mít to odjinut. Takže domluvili v tom, při té návštěvě Pompea domluvili dvě věci. Za prvé ty dodávky ropy, za druhé, že se obnoví normální činnost velvyslanectví jak Spojených států v Minsku, tak běloruského ve Washingtonu. Takže někdy kolem poloviny května připluli první tankery s americkou ropou, která nebyla teda ze Spojených států, ale ze Saudské Arábie, ale to už je jedno, ale ty tankery byly americké. A nastoupil nový americký velvyslanec. No a takže jako mám pocit, že prezident Lukašenko si myslel, že má poměrně silnou podporu, takže předvolební kampaň, která probíhala, tak se kupodivu nesla ve velmi protiruském duchu a ten, kdo jí takto vedl, tak byl Lukašenko. Vyvrcholilo to zatčením více než 30 lidí, kteří měli odletět někam do Jižní Ameriky, do Venezuely, a které, což byli Rusové, kteří měli zkušenosti z bojů v těch obou povstaleckých Donbasu a Luhansku. Lukašenko pokřikoval, co si o tom, že zabránil předvolebnímu nebo povolebnímu puči, že ti lidé, kteří tam byli, tak byli právě určeni k tomu, aby provedli převrat a nějaké další věci. Trvalo to asi týden, než je pustili zpátky do Moskvy. No, mezi tím se ukázalo, že to byla pečlivě připravovaná zpravodajská operace spojenými silami, to dělala CIA a ukrajinská SBU, a šlo právě o to dostat ty žoldnéře, kteří bojovali v tom Donbasu, aby je Ukrajinci mohli potrestat. A bylo to docela zajímavé, protože ta příprava trvala rok. Oni dokonce kvůli tomu ve Venezuele založili skutečně fungující firmu. Přijížděli tam ruští odborníci, kteří tam se zabývali tím, co slibovali těm posléze zatčeným žoldnéřům, ochranou venezuelských ústavních činitelů a dalších lidí. Takže to je tohle. No a pak přišly volby, začaly protesty a Lukašenko, jak byl takový, jako se cítil na koni, tak místo, aby to nechal proběhnout tak jako šestkrát předtím normálně, tak ty lidi nechal zmlátit velmi surově. Čímž naštval i své voliče, no a od té doby se tam demonstruje. A přesto, jak jste říkal, že to trvalo už řadu let, naše měšování, my víme akorát z tisku, co jsme se dozvěděli, že už 10 let to ministerstvo zahraničí podporovalo přes neziskovku založenou Českou televizí tu pátou kolonu v tom Bělorusku finančně. A co bylo předtím, to podporovali finančně, tam připravovali ty naši, nebo proč se do toho vůbec naše republika montovala, pane Bašto, když co nám je do Běloruska, Bělorusko není ani naším velkým obchodním partnerem,
ani s ním nesousedíme, není ani členem, ani čekatelem, ani žadatelem o Evropskou unii, tak proč se do tohoto naše ministerstvo zahraničí montovalo vůbec? No, protože jsme se snažili vyvážet demokracii a lidská práva. Aha, takže my jsme teda... Jako psal o tom docela hezky Petr Kolář, který v době, kdy byl náměstkem ministra zahraničních věcí, tak něco podobného potajmo na tom ministerstvu zakládal, jak on pak píše takovou tu jednotku. A je pravda, že prostě zejména neziskovky jako Člověk v tísně a podobně podporovali běloruskou opozici celou dobu. Říkám, jediný problém je prostě v tom, že ta opozice je nejednotná, slabá a až na to, co se děje teď po těch volbách, tak v podstatě nebyla schopná nic prostě fungovat jako vážná politická síla. Kdy se najednou vzala paní Cichauská, nebo jak se to... Ano, jako... Se objevila z ničeho nic? Její, ona šla kandidovat místo svého manžela, který byl tuším bankéř, který prohlásil, že tedy chce být jedním z kandidátů na prezidenta. No a v tom okamžiku ho zatkli za nějaké defraudace nebo něco podobného. Jako je pravda, že v režimu, jako je ten Lukašenkův, je to stejně snadné jako v Čechách, že jo, někoho obvinět z korupce nebo z něčeho podobného. A trestní stíhání na zakázku je prostě standardní záležitost u nás i tam. Takže a tak místo něj začala jako šla kandidovat jeho manželka. Podle oficiálních údajů dostala asi 10% hlasů. Asi 10,5%, ano. No a okamžitě den po volbách odjela do Litvy. I s dětma. A od té doby vysílá plamená prohlášení přes hranice a vyzývá tedy občany, aby jako demonstrovali a dělali další věci a ona, jako nevím, jestli se bude prohlašovat za prezidentku po tom 26. listopadu nebo ne, ale je tendence, aby tak... Proč 26. listopadu končí ten vlastně mandát prezidentovi Lukašenkovi. No ona z té Litvy prohlásila, že je připravena převzít vládu v zemi. Ano. Jo, a přitom ale, já jsem včera hovořil se senátorem Jardou Doubravou, který, pravda, v roce 2010 byl jako pozorovatel určen do Běloruska. A on říkal, že tam tehdy to bylo tak udělané, že tam žádné podvody docházet k tomu nemohlo a že to bylo všechno v pořádku. A od té doby ale asi tam bylo nalito do těch pátých kolon víc peněz. Nemyslíte, že z ničeho nic se najednou tam objevilo tolik demonstrujících? Ne, tak jako to, že se objevilo tolik demonstrujících, tak to je zásluha Lukašenka a jeho jako naprosto katastrofální politiky po těch volbách. Ono, byste si taky měli uvědomit to jako osobu v případě Alexandra Lukašenka jde. On, když se hlasovalo v nejvyšším sovětu o konci Sovětského svazu, tak pouze jeden poslanec hlasoval proti. A ten se jmenoval Aleksandr Lukašenko.
Jo, a on se k vládě dostal tím, že se stal poslancem běloruského parlamentu, tam byla divoká privatizace, on proti ní bojoval proti korupci natolik úspěšně, že už v 94. roce byl vlastně, to ještě neměli prezidenta, byl zvolen hlavou státu. O dva roky později, v 96. roce, byl poprvé zvolen prezidentem a pak jako se to tam ještě nějak posunulo, ale od té doby pak jsou ty 2010, 15, 20, že jo, každých pět let jsou volby, prezidentské volby. Ve všech těch volbách dostal kolem 80, předchozích kolem 80% hlasů a měl takový pocit, že v těchhle by to měl dostat taky. Já, když jsem sledoval vyjádření, které k tomu mělo ruské ministerstvo zahraničních věcí a nakonec i na, tuším, že ministerstvo vnitra Běloruska, tak začínají trochu slevovat a říkají, že jako ty volby nebyly takové, jak měly být, ale že v podstatě byly férové a že ten výsledek odpovídá podobně. Jako je docela zajímavé, že prostě ta krize v tom Bělorusku trvá víc jak měsíc. Teprve po měsíci se ruský prezident Vladimír Putin rozhodl se jít s běloruským prezidentem Alexandrem Lukašenkem. Setkali se někde v Soči. Nebo někde slíbil mu pomoc, finanční pomoc velikou pro běloruské hospodářství. Mně se pak líbilo, jako opozice, běloruská opozice okamžitě na to začala žádat 4 miliardy dolarů od Evropské unie pro běloruskou opozici. To je takový, jako, ano, velmi velmi zvláštní. Ano, velmi, ale já bych řekl, že úsměvné. A od té doby, jak se sešli v Soči, tak nezdá se vám, pane Bašto, že Lukašenko v podstatě ty dvě židle, teda tu jednu židli Evropské unie trošičku podstrčil, a protože Čína je obospolný partner. Je spojené, jako takhle, ta Čína spolupracovala s Běloruskem, samozřejmě pouze s ruským souhlasem. Jo, to jako zase si nedělejme iluze, že by se Číňani dokázali kvůli Bělorusku rozhádat s Ruskou federací. Ale že on se teďka, když dostal těch 150 miliard slíbených, tak on se zase přiklonil k té ruské straně a říkal, že oni mají smlouvu o té unii, o hospodářské a vojenské unii, a že ta smlouva platí, že bude obnovená. Pane Bašto, začal zatýkat tu opozici, paní Kolesnikovou zavřel, nebo Kalesnikovou, nebo Kolesnikovou, já teďka nevím. Ano. Protože jednou to psali Kalesniková, jednou to psali Kolesniková. To podle toho, jak se to čte, že jo, no. Nebo jako, protože v ruštině se to O v první slabice čte jako A. Ano, právě. No, a píše se to s O. O. A některý ty naši novináři, kdy to napsali foneticky Kalesníková, někteří napsali Kolesníková. To je jedno. A začal se s nima vypořádávat, jsou obžalovaní, jsou zatčení, obžalovaní z rozvracení republiky. Oni mají takový paragraf nějaký. Ano. A moje otázka zní ale takhle. Myslíte si, že Vladimír Putin je šachista? On geopolitice přemýšlí několik tahů dopředu. Teď Lukašenko přišel, v podstatě přilezl ke křížku. Dostal peníze, tak se znova přimknul k tomu Ruské federaci. Jak to s tím Lukašenkem bude dál? Myslíte si, že nebude nahrazený někým mladším, neskorumpovaným,
nesprofanovaným proruským politikem nebo si udrží svoji pozici? No, tak já jsem to psal už v komentáři, že jako předpokládám, že za rok tam bude jiný prezident a nebude to Lukašenko a nebude to ani nikdo z té opozice. Tam je jako ten scénář byl jasný už z těch podle těch prvních telefonických rozhovorů, které probíhaly nejprve mezi ministry zahraničních věcí a pak tedy mezi oběma prezidenty. Prostě jako podle názoru Kremlu by Minsk měl v podstatě následovat ruského příkladu. To znamená, že by měla přijít změna ústavy, která by byla doprovázená tak jako v Rusku tím referendem a pak nové prezidentské volby. A jako zatímco, kdyby Lukašenko nezasahoval takhle zbytečně tvrdě a tak do toho měsíce řekl, že dobře, když se nám to nelíbí, můžeme volby zopakovat, tak by je vyhrál. Dneska už je jasný, že je nevyhraje. A tím pádem, ale protože všimněte si toho zásadního rozdílu těch demonstrací, které probíhají v Bělorusku a které probíhaly na Ukrajině. V Bělorusku neuvidíte jedinou vlajku Evropské unie. Jediná vlajka Evropské unie. Jsou tam, na jedné straně jsou demonstrace pro Lukašenkové, ty tam mají ty oficiální vlajky, ty ano. Proti Lukašenkové mají ty bílo-červené vlajky, ano. Které byly tedy už za okupace, nebo když byly pod správou. Tak jako oni ty vlajky mají, ty červeno-bílé mají tradici někdy z 15. století. No, ale to ještě, takže ono je to tradičně. To bylo velkoknížectví litevské. Ano. A bílá a červená je polská vlajka. Ano. Ano. Takže ano, tam v podstatě nebyla jediná vlajka Evropské unie, ale další věc, tam byli západní novináři, dokonce jsem to četl, myslím, že to popisoval některý publicista ze Spojených států, že lidé v Bělorusku nechtějí jít cestou Ukrajiny, protože vidí a na vlastní kůži pociťují ten rozdíl životní úrovně v Bělorusku a na Ukrajině, takže oni nechtějí a spíš se chtějí přimknout k tomu Rusku, protože přece jenom jsou s těmi Rusy etnicky velmi, velmi blízcí na rozdíl od Ukrajinců. A navíc ještě jako ekonomicky jsou propojeni víc než kdokoliv jiný. A pak je tam ještě jedna záležitost, o tom se u nás moc nemluví, jako průměrný příjem v Bělorusku je vyšší než ruský. Ano. A ruský je asi třikrát vyšší než ukrajinský. Jo, takže pro ně ta Ukrajina z tohoto pohledu opravdu není tím něčím, co by je přitahovalo, a potom na druhé straně jako také to je důvod, proč byl Lukašenko tolikrát zvolen, protože jemu se prostě povedlo opravdu v těch 90. letech zastavit tu divokou privatizaci a rozkradení státu, která byla stejná jako v Jelcinově Rusku a jako na té Ukrajině. A jako u nás. U nás jsme měli spořádanou mírnou privatizaci ve srovnání s tím, co se tam dělo. A
Takže to je prostě celé kouzlo toho, proč to takhle je. A důvod, proč by měl odejít, je docela jednoduchý, prostě po těch 26 letech je okoukaný. Okoukaný. A poslední otázka, co se týče Ukrajiny, pardon, Běloruska. My jsme informovaní jenom zprostředkovaně a já třeba, když se zajímám o tu geopolitiku, tak já tam nevidím žádné jméno, které by mohlo, osobnost, která by mohla Lukašenka nahradit. Myslíte si, že do toho příštího roku, nebo tak nějak, kdyby měly být ty nové volby, že by se tam nějaká osobnost vyprofilovala, která by to mohla toto místo zastávat? A pod otázka, samozřejmě, že tato osobnost by musela být, řekl bych, přijatelná pro Putina. No, to je, já si myslím, že v tomhle ohledu bych si tak dovolil takovou malou prognózu. Bude to někdo, kdo bude přinejmenším mít nějaké zkušenosti se zpravodajskýma službama, v tomto případě s běloruským KGB. Ano, oni mají KGB. A já bych jako v tomhle případě sázel na, právě na to zopakování toho ruského scénáře. Já si tak vzpomínám na to, že v 90. roce, když náhle z bývalého ředitele FSB udělali premiéra Ruské federace, tak si všichni mysleli, že jde o další osobu, která má na sebe vzít ty hříchy toho Jelcinova režimu. No, podívejte se, jak to dopadlo. Takže tam to bude. V tom Bělorusku najdou někoho podobného. Jdeme na další případ, který vzbudil zájem médií i lidí, kteří se zabývají těma politickými otázkama, a to je případ Navalny. Už jsme se tady bavili o Skripalových, že to bylo nesmysl, a oni ten scénář, pane Bašto, opakují doslova a do písmene stejný. Já jsem četl článek, takový odborný článek o tom Novičoku 237, a pokud by ten člověk tím byl otráven, tak nemá šanci přežít. Ale, jak vidíme, tak u Skripalů to přežil pan Skripal, jeho dcera Julie. Tak jako tady je to docela jednoduchý. On o tom mimo jiné velice hezky psal Jan Keller a myslím Honza Schneider taky. Protože když se podíváme na tu historii toho otrávení tím Novičokem, tak zjistíte, že jenom od toho roku 18, to znamená od toho Salisbury, bylo otráveno 6 lidí Novičokem údajně. Ještě předtím nějaký ten Bulhar, takže možná 7. Umřel jeden jediný člověk, což byl nějaký ten anglický bezdomovec, který našel flakon od nějaké voňavky ve 3 měsíce nevysypaném koši v parku, nastříkal si to na ruku a pak na to umřel. Takže to je první moment. Druhý moment je to, takže tady je třeba se podívat, že v podstatě celá ta záležitost kolem Novičoku je věc, která souvisí víceméně s první signální soustavou a počítá se s tím, že posluchači, diváci, čtenáři jsou jako nepřemýšlející a budou reagovat na podněty. Takže jako Novičok původně opravdu měl být
jedovatý plyn, binární, to znamená dvousložkový, který se prostě smíchává ze dvou látek, které sami o sobě buď nejsou tolik vůbec jedovaté, nebo tolik jedovaté. Dokonce se předpokládalo, že tu druhou složku bude možné někde koupit. Jako prostě jsou to organofosfáty a ten plyn, ten název novičok, jak jsem si přečet právě článek odborníka, který se tím zabýval, pana Rinka, ruského vědce, tak ten název novičok vymyslel na konci 80. let nějaký plukovník ruské armády, který, když jim dal, oni reagovali na ten americký plyn VX, tak chtěli analogii a on, jako protože to byla novinka, tak řekl novičok. Ten název novičok vyhrabali proto, že v angličtině, když se to vysloví, tak to znamená novičok. Teď se dusíme. Takže to je celý for toho, proč se tedy používá název novičok. To, co jako mělo otrávit toho Bulhara, kterého otrávila nějaká čečenská mafie v Moskvě, to, co mělo postihnout Skripalovi a další, tak prostě je plyn, který se maže na kliku, případně na chleba, nebo podobně, že jo. Jo, jako já doporučuji v tomhle případě velice hezky celou záležitost právě popsal Jan Keller. A tím se dostáváme až k té poslední, k tomu poslednímu případu, což je pan Navalný, který byl otráven, postižen v letadle, když letěl z Tomska do Moskvy. To letadlo muselo nouzově přistát v Omsku, což je hned vedle, že jo. A tak. A pak ho, jako léčili ho tam 44 hodin, pak ho naložili do letadla té neziskovky Charité, dovezli ho do Berlína. Od samého začátku to doprovázeli, vezli ho jako v tom boxu, který je pro biohazard, doprovázeli to sanitky Bundeswehru a hasiče a podobně, takže kolem toho bylo tohle. A najednou se prostě ukázalo, že mu našli v krvi látky ze skupiny novičok. Všimněte si, že teď už se prostě nemluví o tom, že je to ten novičok, ten strašlivý jed. Mimochodem z těch údajů, které vyplývají, tak k zabití člověka stačí 1 mg toho té látky. To znamená 1000 gramů, jo, takže dobře. A najednou se mluví o tom, že je třeba zastavit Nord Stream 2. To znamená potrubí, kterým se má do Německa dopravovat ruský plyn. Čili tady to máte tak jako ruský plyn, ruský jedovatý plyn, vražda nebo pokus o vraždu Navalného, to je důvod k tomu, aby se zastavil projekt, do kterého obě strany vložily miliardy dolarů a obrovské úsilí a který, když nebude, tak s tím bude mít obrovské problémy Německo. A bude takže muset dovážet plyn, skapalněný plyn. Skapalněný plyn třikrát dražší ze Spojených států. Což i takovou ekonomiku, jako je německá, v okamžiku, kdy zastavili jaderné elektrárny, nepoužívají uhlí, tak zrujnuje. Ano. Takže jako já si prostě
No a jako mě se na celé záležitosti, jako mě tam na tom zaujal právě samotný Alexej Navalny, který se chce vrátit zpátky do Ruska. Tak to mě zarazilo taky. A nejenom to, ale odmít spolupracovat při vyšetřování s německou prokuraturou. Ano, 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 odmít vypovídat. Odmít vypovídat. Pane Bašto, jak si myslíte, že tam samozřejmě sílí hlasy kvůli Navalnýmu zrušit ten Nord Stream 2? On to taky pochopil, podle mého názoru. Proto se zpátky. Ano. Ale myslíte si, že opravdu ta německá vláda, ten Nord Stream, je to pozastavené zatím, ale že to totálně odpíská, když by šla proti vlastním lidem, ale ono to je normální, že ty vlády... No, ale hlavně s tím bude mít obrovské právní problémy a nedoplatí se, no. Že? Protože Rusové po zkušenostech s různými sankcemi mají tuto záležitost velmi dobře ošetřenou. A prostě pokus o vraždu Navalného opravdu jako záminka k zastavení plynovodu, to je poněkud zvláštní záležitost. Ale zároveň z politického hlediska by to Angele Merkelové dávalo jisté alibi. No. No každopádně, ale no, já jsem taky četl, že se nad Angelou stahují všelijaké mraky, ono se to říkalo delší dobu, nicméně víme dobře, že ty velké nadnárodní koncerny, ty lobbystické silné skupiny ovládají politiku jednotlivých států. Domníváte se, pane Bašto, že by takový koncern jako RWE a další napojené na ten Nord Stream, na ten levný plyn z Ruska, že by si to nechali líbit a přišli takhle o peníze? No, to je velmi... Ohromné peníze. Tak, to je velmi nepravděpodobné. To je první věc. Druhá věc pak samozřejmě je, že jako doprava kapalného plynu je možná, ale z hlediska bezpečnosti to není úplně ono. Za prvé, jako jsou všichni hovoří o tom, jak se zvyšuje množství hurikánů a ano. dalších záležitostí. To je jeden moment. Druhý moment pak je, a to si málo kdo uvědomuje, že jako kdyby teroristi napadli loď se skapalněným plynem a podařilo se jim to vyhodit do povětří, tak ten účinek je tuším stejný jako u atomové bomby, která byla svržena na Hirošimu. Takže jako jsou tam pak ještě tyhle momenty, no a pak ten třetí moment je ta cena, že jo, která je při nejlepší vůli dvakrát až třikrát vyšší. Mimo jiné proto, že jako i když by ta cena toho plynu z těch břidlic byla srovnatelná s tou ruskou, tak spousta se ho spotřebuje na to skapalňování, že jo, čímž vzroste ta cena, pak je tak ještě doprava těma loděma, ta další, pak další manipulace. Ano, ono už jenom samotná výroba je dražší než tak. Ta zemního plynu. Ještě jedna věc, ale Poláci, ty jsou, to známe, už to mají historicky v sobě, jsou protiruští, a to nejenom vlády a představitelé, ale i lidi, obyvatelé, a ti kašlou na své občany a radši kupují o 30% dražší plyn právě od Spojených států, ten břidlicový, než aby jim to dodával ten nenáviděný Rusko. Co tomu neříkáte? No, tak jako je to polská politika,
Ale je to normální, co se týče tedy, to zaplatí ty koneční spotřebitele. A já jsem se dočetl, že Polsko na tom ekonomicky není zrovna dvakrát tak dobře, jak se tváří. No, až na tom bude hůř, tak budou možná muset měnit priority. Ale asi zatím jako se rozhodli, že budou jednými spojenci Spojených států. Což jako není zaměřeno jenom proti Rusku, ale také proti Německu. Ano. Což se tady u nás nezdůrazňuje. A proti Evropské unii. A proti Evropské unii. Oni jsou proameriští, ale proti evropští. Ano. Jdeme dál, jdeme za moře, teď jsme hovořili o Americe. Co říkáte, no vy jste se vyjádřil jsem se na herném článku, který jsem četl, že jsme byli tady strašně zaostalí a nevzdělaní, protože jsme si mysleli, že žárovku celé staletí vymyslel Američan Thomas Alva Edison a on to zatím vymyslel nějaký anonymní Černoch, jak říká kandidát na prezidenta Biden. Ten Černoch nebyl anonymní, on má dokonce jméno, jmenoval se Latimer a dělal v laboratoři pod Edisonem a vykonával tam nějaké práce. Tam je problém prostě v tom, že každá, jakmile nastupuje totalita, tak se chová stejně. Ano. Já když jsem chodil do školy, tak jsme se dovídali o tom, že jako spoustu vynálezů nevynalezli Američani, ani Němci, ani Francouzi, ale Rusové, ale že problém byl v tom, že to bylo za cara a že ta byrokracie je dusila, takže to nemohli. Dokonce si pamatuju, že nám vysvětlovali, že žárovku vynalez nějaký pan Jabločko. Jabločko, ano. Ano a podobně. No a najednou prostě teď tady máme předvolební kampaň ve Spojených státech, máme tam hnutí, že na černých životech záleží a jako najednou prostě to jako dřív u nás byli proletáři a proletariát a vedoucí úloha strany, no tak teď najednou teď stejnou roli hrají vlastně hraje ta černá barva pleti, že jo, čiročirý rasismus a holt je zapotřebí k tomu vymýšlet to, co si vymýšleli před tím tři čtvrtě stoletím ti Sověti, že jo, kdy prostě si dodávali sebevědomí těm. Ano, taky jsem čet, že Morze nevyhnal, že nebyl první, že to vynalez nějaký Rus. Ano, tak nás to učili. Takhle právě jsme chodili do školy ve stejné době, že dělali jsme si z toho legraci. Ale na druhou stranu, já jsem čet životopisy, protože mě to baví, a když jsem četl životopis Edisona, tak on tam opravdu dělal to, že on to byl nepříjemný člověk. On tam opravdu dělal to, že jestliže někdo přišel, on zaměstnával spoustu schopných inženýrů a těch, řekl bych, výzkumníků. A jestliže někdo přišel na nějaký vynález, tak mu to musel říct a on si ho přivlastnil. Takže to, jako, to se děje i v akademii věd. Ano, to jak jsme několikrát slyšeli. Ale nicméně, pane Bašto, jak se díváte na situaci před listopadovými volbami prezidentskými?
Tam v té, já jsem nedávno četl, že už tam města ovládají ozbrojené bojůvky. No, jako ono to nevypadá, že budou volby, ono to vypadá, že jako se tam bude možná schylovat k něčemu jako k občanské válce, protože za téhle situace, ať ty volby dopadnou jakkoliv, tak ta druhá strana už se s tím nesmíří. Ano, a už to taky prohlásili obě dvě strany. Jak prohlásila paní Killer Hildenová, tak kdyby náhodou vyhrál Trump, že to neuznají, to znamená demokrati, ano. A ten Trump prohlásil, že pokud by byly zmanipulované volby tak, aby to nevyhrál, takže to taky neuzná. Tak. A to je klasický, pane Bašto, vy jste zkušený diplomát, zkušený politik, umíte odhadnout, nebo aspoň váš názor na to, jak to v těch Spojených státech dopadne? Teď je to pořád, co si budeme povídat, je to, i když už není ekonomický číslo jedna, ale furt je to blbost číslo jedna, co se týče teda, jako myslím, velikosti armády a ovládání. A i ekonomicky pořád Čína ještě nepředehnula. Jako šlape jim na paty, ale ještě potřebuje pár let. No, takhle to vypadalo někdy kolem roku 1860. Pak byl jako no, pak začala válka severu proti jihu. Ano, máte pravdu, protože tam se začali dohadovat nejdřív politicky, pak neuznali vítězství voleb, ano. Ve volbách. No, takhle to začíná. A tady je základní problém prostě v tom, že jako já jsem historik a sledoval jsem, jak vypukly revoluce. Mě zajímaly právě revoluce třeba v Rusku, protože nás to, jak ta únorová, tak ta následná říjnová, ale na té únorové to bylo vidět nejlépe. Prostě pokud chcete vyvolat revoluci, vzpouru, která svrhne stávající řád, stávajícího prezidenta a další, tak musíte zaangažovat kriminálníky. No a co se tam děje teď? Přesně tak. Kriminálníci. Jako prostě, a bylo to, a takhle to fungovalo třeba v té Jugoslávii, jako odhaduje se, že prostě 5% mužské populace má kriminální sklony. A když nastane vhodná situace, tak prostě těch 5% s těmi kriminálními sklony vyvolá občanskou válku. Ono, když si tak vzpomínám, tak na francouzskou revoluci, tak tam oni připustili galejníky. No. Jo, a když chystali se, že jo, Bastila, tak ale dále. To bylo v tom Rusku taky. Taky. Takže máte pravdu. Takže a tady se v podstatě tyhle ty kriminální živly dneska prezentují jako osvoboditele, nebo já nevím jako co. Ale navíc je to se říkal, že to je černý rasismus, jenomže na opačné straně. Jo. Ale k tomu se ještě ale přidávají ty feministky, které ve Spojených státech jsou taky velice silný. A ono je to tam dokonce zkombinované, protože ty zakladatelky toho Black Lives Matter jsou tři černé feministky, lesbičky. Ano. A myslíte si, že to tam ten Trump zvládne, anebo to řeknu jinak. My máme známé naše posluchači, kteří se ve Spojených státech, a oni mi psali, že čekali, že Trump povolá na ty nepokoje, protože tam jsou místa, která už policie neovládá. Ano. Která neovládá to vedení města, to znamená selhává stát.
A to je přesně ta chvíle, kdyby Trump mohl povolat Národní gardu. A on nemůže povolat Národní gardu, protože jsou to Spojené státy a Národní garda patří pod toho guvernéra toho jednotlivého státu. Ale několik pod prezidenta. Nemůže poslat. Ne. Pak jo, on může poslat, a což několikrát udělal federální síly. Což udělal třeba v tom Portlandu, ano, ale... a na dalších místech. Ale tady ten problém je v podstatě vyhrocen, eskalován tím, že demokratičtí starostové a demokratičtí guvernéři odmítají proti těm nepokojům zasáhnout. Ano, ano, a dokonce chtějí zrušit policii. No, to je. Ale na druhou stranu, pane Vašto, tam existuje zákon z roku 1805, kdy může prezident, který jinak nesmí armádu Spojených států poslat na vlastní lid, jen v jediném případě, kdy se jedná o existenční problémy Spojených států. No. Proč tento zákon je pořád platný? Proč ho Donald Trump... Protože je před volbama. To je jednoduché. Jako pokud vyhraje volby, tak to udělá. No jo, ale co když právě díky tomu, že... Protože klasický volič Trumpa jako je... V okamžiku, kdy by poslal armádu, tak by se ozvalo nejenom v médiích, ale prostě takový řev, že by mu to neprošlo. A zase na druhou stranu klasický voličem... A zkoušel to už. Zkoušel to, když to bylo, když ohrožovali Bílý dům, jestli se Volič je, tradiční volič Donalda Trumpa je střední vrstva bílého a černého muže a ženy. Ano. Střední vrstva. Naopak nisí ten, řekl bych, spodina, protože tam většinou jsou to lidi, kteří jsou na dávkách, je tam přes 55 milionů lidí, kteří jsou závislí na dávkách, jinak by nepřežili. To jsou voliči demokratů. A tito lidé, voliči Trumpa, možná očekávají, aby prezident ukázal, že je to tvrdý chlap. Není to trošičku ke škodě, že se takhle obává tam použít ten zákon z roku 1805? Nevím. Jako v každém případě bych nechtěl být na jeho místě. Já taky ne. A my všichni víme, že Donald Trump při minulém předvolebním klání, které bylo úplná selanka proti tomu, co se tam děje teď, ano, tak prohlásil, že pokud ho americký národ zvolí, takže může slíbit, že já za jeho řeknu panování v Bílém domě nevypukne žádná další zahraniční válka, ve které by umírali američtí vojáci. A dodržel to. Ano, ano. To byl za dlouhou dobu jediný prezident, který nerozpoutal válku. Třeba, co říkáte tomu Obamovi, nositeli Nobelovy ceny? Ceny míru, který zahájil těch válek 7. 7. Takže proto si myslím, že by bylo dobré, aby tam byl zvolen Donald Trump, ale uvidíme. Ale ještě se vás zeptám, jak si myslíte, že to tam teda dopadne? Vím, že to je věštění, ale váš názor, myslíte si, že by to mohl vyhrát? Jako před těma 4 lety to s ním vypadalo hůř. Jo. A vyhrál. Mhm. Ale tam je ten podivný systém volební. No právě proto. Tam záleží na volitelích. Jako, no, ale vždyť Clintonová dostala o 2 miliony víc hlasů než Trump. Nicméně vyhrál Trump. No právě, to je podivný systém volební. Ano, ale... Proč ho tam mají takovýhle, ty volitelé, který... Mají to od samého začátku, ano, je to tradice a Donald Trump i v minulých volbách s tím dokázal velice dobře operovat. Takže budeme doufat, že to dobře dopadne, protože já jsem
přesvědčení. Také ono se hovoří o tom, konspirativní teorie, že by se měla konat Jalta 2 o rozdělení světa, že končí ta dohoda poslední, když tam byl Roosevelt, Stalin a Churchill. Měl by se sejít podle této teorie Putin, Trump a Xi Jinping. Ano. Ale někteří konspirátoři už tvrdili, že by se to mělo, že se to mělo sejít v červenci, pak v srpnu. Já říkám, je to nesmysl, Donald Trump si nemůže dělat takovouhle před volbama, jo, to je nesmysl. Ale myslíte si, pane Bašto, že pokud by vyhrál Donald Trump, že by se skutečně tito tři nejvýznamnější státníci světa sešli a mohli se nějakým způsobem dohodnout, aby to napětí, které hrozí tím vypuknutím jaderného konfliktu třetí světové války, aby ho eliminovali? Jako, myslím si, že ho mohlo, protože by tam odpad ten základní moment, který Donalda Trumpa brzdil v jakékoliv vstřícnosti vůči Rusku, nikoliv teda vůči Číně, ale vůči Rusku. A to bylo to obviňování z toho, že volby mu vyhráli Rusové a pak ta snaha o ten impeachment. Jako v okamžiku, kdy je zvolen po druhé, tak jako pak má zcela volné ruce. Ano, se říká, že americký prezident v prvním volebním období dělá jenom to, co musí, ve druhém to, co chce. Ano, ano. Takže asi to tak bude. Ale ten impeachment mu přece hrozí, když podívejme se na prezidenta Nixona. Dobře, ale to byl jako konec konců Donald Trump impeachment přežil. Přežil, ano. Bez ztráty květinky. Ano, ano. Takže uvidíme, jak to tam dopadne. Na druhou stranu, úplně poslední otázka před přestávkou. Jak se díváte na přijetí přes referendum velice hodně navštěvované nové ruské ústavy? Jak je to dobrá ústava, kde například mi se tam líbil ten bod, že Rusko především, jako jo, že, no, no. Že všechno musí dělat a že základem Ruska je rodina, kterou tvoří muž, žena, děti. Jak se díváte na ústavu, na kterou sluníčkáři nadávají, že si tím Vladimír Putin zajistil? Protože oni se soustředili pouze na jednu jedinou věc, která ještě z toho není tak explicitní. Prostě dává to akorát tu možnost. Ale tam je jedna z věcí, která je speciálně z toho, jak jsem poznal ruské poměry, velice důležitá. Uvědomte si, že v ruské státní správě nesmí být zaměstnán někdo, kdo má buď občanství jiného státu, anebo dlouhodobé vízum. A nebo konta v zahraničí. A nebo konta v zahraničí. Ano, to je opravdu, to bychom potřebovali mít taky u nás. Když se podívejme, my jsme tady měli ministra, současného senátora, který už nad senátorem nebude, teďka by měl být volby, myslím Jiřího Dienstbiera mladšího, ano. Který měl americké občanství a české občanství, a Karel Schwarzenberg, minister zahraničí, měl dokonce pět, on se s ním chlubil, že má pět občanství, že je světoobčan. No. Takže Vladimír Putin to udělal velice dobře. No. Vážení přátelé, to bylo první hodinka povídání s panem Baštou. My si teď dáme 4 hodinky přestávku a vy můžete psát na pana Baštu otázky, a nemusí to být jenom o zahraniční politice, jakékoliv, i SMS-kami. A od 8:45 můžete i volat. To platí na posluchače, který se snažil dovolat hned 10 minut po zahájení našeho pořadu, tak tam ještě nemáme v plánu brát telefony, takže na telefon 731 720 756 přímo do vysílání můžete volat až od 20:15. Do té doby se s vámi s panem Baštou loučíme na 4 hodinky a poslechněte si pár pěkných písniček. Tak máme po přestávce a ještě jednou vítám pana Jaroslava Baštu. Dobrý večer ještě jednou. Dobrý večer vám, posluchačům. Já se podívám, máme tady
dvě SMSky zatím jenom, tak pište a volejte. Já tady přeštu první SMSku, když tak se potom ještě dostaneme k jednomu tématu. Ano. Zdravím do studia. S těmi vynálezy prosím opatrně. Pavel Schilling byl opravdu pionýrem elektromagnetické telegrafie. Rok 1832. Morze je rok 1844. Takzvaná jabločkovová svíčka byla opravdu první prakticky použitelná oblouková lampa, nikoli žárovka. Pokud chcete zpochybnit tyto vynálezy, tak byste se museli vysmát i Prokopu Divišovi za hromosvod, ve skutečnosti stojí na počasí, či Františku Křižíkovi za jeho verzi obloukové lampy. Hezký večer přeje Vicky. Tak já jsem tady říkal o tom, že jsem čet ty životopisy a o jabločkovi jsem tam taky čet. Oni nám tam ve škole říkali něco jiného, než jsem se potom dočet. Jabločkov opravnu potom žil v Paříži, kde tam ukazoval a docela byl úspěšný a Křižík jenom vylepšil. Takže asi takhle. Co k tomu chceš? Jako já mám pocit, že ten problém není v těch vynálezech. Ten problém byl prostě v tom zpochybňování Edisona. Ano. Jo, a jenom z takových konjunkturálních předvolebních důvodů. Konec konců, když já, jako pro mě, to byl malinko šok, protože si pamatuju dlouhou báseň Vítězslava Nezvala, Edison, kterou jsme se museli učit ve škole, kde takže jako speciálně tahle postava vynálezce právě u nás velmi rezonovala. O to víc mě teda šokoval pan Biden. Ano. A na druhou stranu, když už jsme teda u Edisona, tak on byl propagátor jednosměrného proudu, na rozdíl od Westinghouse, který propagoval střídavý proud a dokonce spolu soutěžili a dočetl jsem se tam, já mám tu knihu o těch vynálezcích, dočetl jsem se tam zajímavou verzi, pane Bašto, jestli pak víte, vyhrál to teda Westinghouse, ale na čem oni to zkoušeli? Na tehdy se vymyslel způsob popravy elektrickým křeslem. Ano. A pan Westinghouse toho zločince zabil, když to Edison ho jenom mučil. Ano. Takže potom se začal dělat ten dvoufázový proud. Tak druhá SMSka je dotaz. Dobrý večer, pánové, ve studiu. Pane Bašto, mohl byste nám říct a vysvětlit, jak se to myslel s tím, že Česká republika se montovala už 26 let do politiky Běloruska? V té době jsme o tom neměli žádné informace. Děkuji za odpověď. Milena se ptá, paní posluchačka Milena. No, jako naše neziskové organizace, které podporovaly demokracii, tak podporovaly běloruskou opozici ne teda od roku 94, ale řekl bych, že někdy po tom roce 90-96, když začaly být ty první demonstrace po volbách proti Lukašenkovi. Konec konců stačí se, já jsem tam ještě citoval tehdejšího prvního náměstka ministra zahraničních věcí Petra Koláře, který říkal, jak tedy založil, můžete si to najít, to jeho vyjádření, jak tam založil takovou tu úderku, která měla pomáhat těm zemím, kde byl deficit demokracie a mezi které patřilo také Bělorusko. Konec konců ten seznam těch zemí, ve kterých se naše neziskovky angažovaly,
tak můžete najít i podle toho, kam třeba člověk v tísně nesmí. Tak, jako do Ruské federace, do Běloruska, do Kazachstánu, na další místo. Zeptám se vás, pane Bašto, na váš názor. Ve Spojených státech je už od roku 1938 zákon, který je nazýván FARA. Je to zkrátka. Tam přitom podle tohoto zákona každá neziskovka, která je placená ze zahraničí, to musí uvádět a musí mít na svých těch, že to je cizí agent. Ano. Podobný zákon přijali Izraelci, Ruská federace, Maďaři. Maďaři. Ano. Proč podle vás naši politici neustále tento zákon odsouvají? Ale vememe nejdřív telefonát, pak se k tomu vrátíme, jo? Tak, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapalaj. Zdravím i váženého pana velvyslance. A jestli můžu, tak bych měl dotaz na pana velvyslance ohledně životního stylu v bývalých státech Sovětského svazu. Můžu? Ano. Já jsem starý dopravák a tak mě zajímají informace o provozech právě na tomto území. A zjistil jsem takovou zajímavost. Rozsah provozu MHD už se souvisí s pracovními dobami, které v tom regionu jsou používány. To znamená taková střední oblast, to je, kdybychom vzali osu, Moskva, Volgograd, Tula, Tver, Orel, ještě by tam patřil i Jekaterinburg, tak ty mají takový středoevropský systém, to znamená od 4:30 ráno do půlnoci. Čím je to město větší, tím ten rozsah provozu se prodlužuje nebo zkracuje podle velikosti města. Když přeskočíme Ural, tak se dostáváme do východních měst, počínají Omsk, Orsk, jdeme dál na Angarsk až po Vladivostok, tak tam to vše začíná až po 6. hodině a končí to ve 2 hodiny v noci. To znamená, že tam je absolutně vyloučeno, že by někdo pracoval o 6 od rána, jako jsme na to byli zvyklí u nás. A když skočíme zpátky na Ukrajinu, tak střed Ukrajiny, velká města, jako je Charkov, Kyjev, mají ten více středoevropský charakter, ale od Oděsy nahoru takový pás, až po Doněck, možná ještě vejš, tam to ještě nemám prostudovaný, až do Běloruska na Muzin a Novopoluck, tak tam i ty malinký města mají zase ten rozsah provozu jakoby sibirský. To znamená o těch skoro 2 hodiny posunutý. Jestli pan Vašta by o tom něco věděl a mohl mi to vysvětlit, tak budu velice zauzlován. Jinak děkuji za velice hezký pořad a půjdu si odpověď poslechnout k počítači. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Děkuji také. No, já k tomu moc neřeknu, kromě toho, že jsem to také zaregistroval. Ono je to, já bych v tomhle případě na základě svých zkušeností mohl říct, že v některých městech, třeba v Povolžeji, jako v Saratově, nebo v Kazani, nebo v dalších, tak tam jsem si nevšiml, že by se šlo spát, protože tam, když chcete být celou noc na ulici tak a chodit od podniku k podniku, tak můžete. Takže ono to záleží. Tam je, já bych skoro řekl, že jako v části Ruska jsou spíše takové středomořské poměry. Pokud jde o tu Sibiř, tak tam to záleží hlavně na té roční době a na tom, jak je to tam se zeměpisnou výškou. Protože máte města, kde slunce nezapadá, anebo zapadá na hodinu, že jo, třeba v Jakutsku, anebo když jsme byli až nahoře,
tak tam nemusí zapadat vůbec. No a pokud jde třeba o ten Vladivostok, tak to je jako poněkud zvláštní město, které se postupně měnilo. Stávala se z něj taková čínská výletní oblast a tam taky pak už přestávali chodit spát. Jinak, když jste vzpomněl Jakutsk, tak k tomu, co se ptal pan Pepek z Podolí k té dopravě, já jsem viděl na YouTube video, natočil to Američan, který se jel podívat do Porusku a dostal se až právě do Jakutska. Byl tam v zimě a jmenovalo se to video Walking in the Town. Chodil po městě, natáčel to. Bylo tam 56 stupňů pod nulou a v tom Jakutsku se normálně žilo, normálně byly trhy, ale hlavně, pane Pepku, jezdili tam běžně úplně stejné autobusy, jako třeba jezdí po Moskvě nebo na Krymu, stejné typy autobusů. Jezdili tam stejné typy aut i v tom velkém mraze. Tak já nevím, pane Bašto, jak oni mají udělané to startování, protože já si neumím představit, že by tady u nás v 50 stupních nastartoval jeden jediný autobus. Musí je mít pod střechou to přes noc. To prostě jinak nejde. Já jsem tam v zimě nebyl. Byl jsem tam v březnu. To si všichni těsně libovali, jaké je krásné jaro. Po ráno bylo minus 27, přes den bylo minus 5. Pak jsme se jeli podívat, aby nám ukázali, jak se taky baví. Tak jsme se jeli podívat, jak chytají ryby pod ledem na řece Leně. Tak z Leny udělali dálnici. Prostě ten led byl 2 metry silný. Takže buldozerem tam udělali cesty i s křižovatkama. Bylo to poněkud romantické, protože jako tam jezdili auta, ale zároveň jsme se potkávali s lidmi na těch malejch jakutských konících, který připomínají trochu poníky, ale jsou něco jiného. No a jako ten rybolov pod ledem, to je taky záležitost. No, takže jako ta Sibiř je nádherná. No a jako hlavně tam člověk pak chápe, že tam mají jenom dvě vlastně roční období, zimu a léto. Já si pamatuju, jak jsme byli v Irkutsku, přijeli jsme tam někdy touhle dobou v září. První den bylo plus 25, lidi se koupali. Druhý den bylo 16, foukal vítr a třetí den napad sníh. A to byl celý podzim. To bylo jistě. A pak už byla zima. A pak už byla zima. Tak teďka, než se dostaneme k těm dalším otázkám, tak bychom zodpověděli na váš názor na to, proč se naši politici brání přijmout něco podobný zákon o těch neziskovkách, jako mají ve Spojených státech nebo v Rusku, Maďarsku, Izraeli. No, protože by jim to neprošlo u Evropské unie, že jo. A protože jako pak je také otázka toho, nakolik jsou někteří politici provázáni s těmi neziskovkami. Ono to je typu Milion chvilek a podobně. Ano, Pirát třeba. Ano. Ale na druhou stranu, kde kam se to dostáváme, když nám tady začínají diktovat nikým nevolený lidi. Ty neziskovky v podstatě, podívejte se jenom na to, když Andrej Babiš chtěl šetřit, když se v loni sestavoval rozpočet na teda ten rok, tak chtěla paní Schillerová, to aspoň to prohlásila, snížit o 3 miliardy korun z 15 na 12 pro neziskové organizace.
A první, kdo se proti tomu ozval a strašlivě řval, byl Šimon Pánek z Člověka stísně. A najednou pan Babiš řekl, že to byla soukromá akce paní Šilerové, když víme, jak to chodí, otočil a přidal jim ještě nejenom, že mi to vrátil na těch 15, ale ještě miliardy jim přidal. Tak proč to tak je? Proč nám tady vládnou v podstatě neziskovky? Protože nemáme demokracii, ale postdemokracii. No. Ano. Taková totalita. To je docela jednoduché. Můžeme být rádi, že tu nemáme jako třeba neziskovky typu Black Lives Matter. To ještě nevylučí, že se tady něco takového neobjeví. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Trochu podezírám prezidenta USA, že mu současný stav nahrává v tom, že si část voličů uvědomí, že ten binec způsobilo jejich demokratické vedení a budou volit jinak. Je to sice kruté, ale krutost není Spojeným státům cizí. Zdraví posluchačka Tomečková. Tak pane Bašto? Souhlasím, jako všimněte si, jak Donald Trump zásadně říká, že za to mohou demokrati, za všechny ty nepokoje a bude přitvrzovat těsně před volbama, budou promítat ty záběry a bude říkat, jo, a tohle chcete? Ano. A když to nechcete, tak mě volte. Ne, takže já se obávám, že demokrati pro něj dělají velmi výbušnou a velmi efektivní volební kampaň. On je taky vidět v těch státech, kde vládnou demokrati, tak tam ten bordel je, ale kde vládnou republikáni, konzervativci, ty, myslím, starostové nebo guvernéři, tak tam je klid, tam si to ohlídají, tam to není. Ne, tak tam jako navíc ještě je pak ten problém s různýma těma bojůvkama právě republikánskýma, že kdy občas se pak střílí. Ano. Oni se brání proti tomuhle tomu. Pane Bašto, ještě než půjdu dál, co říkáte tomu, že podle našeho obapolného známého Oskara Krejčího, zatímco on má informace, tak většina těch volitelů tak se kloní, on jich je snad 320 těch volitelů a 165 nebo 167 těch volitelů se nechalo slyšet, že by volilo Bidena. To znamená většina. Myslíte si, že můžou tito volitelé změnit názor? A paradoxem je, že podle americké ústavy volitel nemusí volit v prezidentské volbě tak, jak si přáli jeho voliči. Záleží jenom na něm. No, ale nedělají to. No, nedělají to. Jako já mám pocit, že jsou známí pouze dva nebo tři případy, kdy volili jinak, než jak rozhodli voliči. Jeden případ byl u Al Gora, jestli se pamatujete dobře. Ano. No, taky se pamatujete, ale já jsem si na to vzpomněl, který se proti tomu chtěl ozvat, ale radši to potom vzdál. No. Takže je to tam podivný systém. A proč tam je takový systém udělaný vůbec? Historicky vzniklý, to je prostě z doby, kdy se jezdilo na koních, případně kočárama, dostavníkama, a je to také kvůli tomu, že je to unie států, ty státy mají nestejnou velikost, nestejný počet obyvatel a ten systém volitelů má zabránit tomu, aby tu politiku určovaly nejlidnatější státy. No to je pravda, protože kdyby tam byl takový nejlidnější stát, tak ty venkovské menší státy by byly převálcovány. Ano. To je tady u nás, že jo? Vemte si, jak volí celá republika a Praha volí vždycky jinak a ovlivní ty celostátní volby, nebýt Prahy, tak by dneska TOP 09, Lidovci a STAN v parlamentu nebyli. Takže ono to má něco do sebe. Tak jdeme na další otázku. Něco si to tady otevřu.
Ještě bych tedy využil nízkého počtu dotazů. Jaký je názor pana Bašty na cestu našeho Tchajvance a na vývoj mezi Řeckem a Tureckem? Děkuji, Vicky. Tak to jsou dva témata, tak prosím, můžeme se tomu věnovat. Tchajvance vystačila. No, jako já si myslím, že vejde do dějin velmi jako velmi nelichotivě, protože něco podobného hned tak se někomu nepovedlo. Že jo? Když jako celá Evropská unie uznává politiku jedné Číny, máme předsedu Senátu, který se rozhodne, že jako ty Číny jsou dvě, tři, nebo já nevím kolik. To je první moment, druhý moment pak je to vystupování a další záležitosti. A co říkáte? A navíc jako navázal na ty komunální politiky, kteří nám, včetně pana ministra Petříčka, který ho nepočítám za ministra zahraničí, ale za člověka, který někdy z té komunální politiky neodešel, tak navázal na ně a podle toho také zahraniční politika České republiky vypadá. Co říkáte ještě tomu, že když se vrátil z toho Tchajvanu, přistával na letišti v Ekbelí, kde ho vítalo asi 24 nadšených příznivců pana předsedy Senátu a on tam měl tiskovou konferenci jako velká celebrita a oni tam volali potom, že by měl být prezidentem a on tam, představte si, prohlásil, že pokud by si to obyvatelé nebo lidé přáli, takže by se tomu nebránil. Umíte si představit, jak by tento člověk šel do přímé volby prezidenta, jak by asi dopadl? No, nejlepší ze všeho by bylo, kdyby to zkusil. Ano. To je jako vždycky ten nejlepší způsob, jak něco dokázat. A Vicky se tady ptal ještě, co říkáte na ten vývoj situace. Vývoj situace mezi Řeckem a Tureckem. Tam je to, jako se obávám, také taková klasická záležitost v tom Turecku. Turecká ekonomika stagnuje. Prezident Erdogan má tím pádem starosti, takže se snaží najít ten obvyklý lék na podobné neduhy prostě vnějšího nepřítele a nějakou malou vítěznou válku. Ovšem, na druhou stranu, pane Vašto, já jsem se dočetl, že byť ta armáda řecká se nedá srovnat s tou tureckou armádou, na druhou stranu, co se týče zbraňových systémů, tak a odhodlání vojáků, tak Řekové jsou vlastenci a ty zbraňové systémy, včetně teda námořních lodí a letectva, mají na vysoké úrovni. Myslíte si, že by ten svět, ta Evropská unie, dopustil, aby se do sebe pustili vojensky dva státy, dva členské státy NATO? No, teď už to jednou bylo. V 74. No, jako válčet se může a válka to není. Tak, že ano, jestli někdo umí takovou slovní ekvilibristiku, tak to jsou právě politici z Evropské komise a případně z vedení NATO. Ale já bych tam viděl něco jiného. Já si tak vzpomínám na to, jak v prvních dnech nebo týdnech po 21. červnu 1941 dopadala Rudá armáda po té, co Stalin předtím nechal zdecimovat důstojnický sbor. Vždyť to Erdogan udělal. Ano. Před dvěma lety.
A když se podíváte na to, kolik jako důstojníků a myslím i vojnů a dalších sedí v kriminálech, případně muselo utéct, tak jako já bych za bojeschopnost turecké armády zase ruku do ohně nedal. Zatímco ta řecká se i při těch střetech, které byly na těch hranicích, předvedla velmi dobře. Máte naprosto stejný názor jako vojenský analytik Martin Koller, který právě říkal, že by na bojeschopnost a na odhodlání těch tureckých vojáků taky příliš nesázal. No. Oni že prý nikdy nebyli dobří vojáci. No tak není to úplně pravda. Myslím, ve 20. století. Tak, ale jako například toho Gallipole v 16. roce a podobně by o tom Britové jako na to by měli asi jiný názor, ale na druhou stranu je fakt, že jako pokud se Turci dostali do střetu třeba s ruskou armádou nebo se sovětskou armádou, tak vždycky prohráli. No, tak on Gallipoli, tam byli taky oni Australani, že jo? No. Tam bojovali většinou Britové, ale byli tam i Australani. Ale hlavně tam to bylo daný morfologií terénu, protože oni byli snalezli nahoře a ty je tam přibyli, tou palbou přibyli, takže výsadek Gallipoli byla podle vojenských historiků chyba. No, takže jako v každém případě, ale Turecko má jednu z největších evropských armád. Ano. Dokonce největší, protože já jsem zase vycházím z pana Kollera v rámci NATO prýmá po Spojených státech největší armádu. Ano. Další dotaz. Dobrý večer všem. Co říkáte, pane Bašto, na nový, dle mého debilní nápad Europarlamentu, aby si domácnosti museli kupovat emisní povolenky na topení? Jak se psalo na Nové republice, píše Marian K. ze Severní Moravy. Tak s tímto přišel Ivan David, protože se s tím říkal, se seznámil z materiálu z Evropské unie. S tím, že by si české domácnosti, nebo vůbec evropské domácnosti, museli kupovat emisní povolenky, stejně tak, jako tedy průmyslové podniky za znečišťování ovzduší, ale já to doplním ještě o další informaci, s tím, že by ty platby od těch domácností nešly do rozpočtu těch států, ale přímo do Evropské unie, do kasy Evropské unie. Tak co tomu říkáte? No, jako já mám pocit, že ta debilita dosahuje příliš vysokého stupně. Tohle jako prostě jsou věci, které si nakonec lidi líbit nenechají. No, jak splatit tomu bojovat? No, neplatit to. Když to vyjde zákonem? No tak kdo ten zákon, jako netopím, tak mi dokažte, že topím. No, znáte to, jak to chodí. Na druhou stranu, tady mám dotaz, co říkáte na koronavirus a na to omezení, které na nás zase pan ministr zdravotnictví chystá. Mají na to vůbec právo? Ptá se posluchač Josef. Ano, jako je jako ta situace s tou epidemií evidentně je velmi nepříjemná, nebezpečná a pokud tomu necháme volný průběh, nemusí to dobře dopadnout, takže já bych v tomhle pana ministra zdravotnictví podporoval. Oni tady chtějí, dodávám já, v podstatě ale dát dětem ve škole na při vyučování neustále mít roušky. Já se domnívám, že ti lidé, kteří jsou delší dobu v těch rouškách, takže jsou v podstatě mají kyslíkový deficit. Protože ty roušky, pokud teda nejsou ze záclony, jak jsem dneska viděl v supermarketu,
chodit dámu, která měla roušku, tak jak je předepsáno, ale byla ze záclony. Takže to bylo úplně na nic. No tak, když je ta rouška taková, jaká by měla být, tak když bude to dítě dejchat celý den, tak ono... Tam není snad ani tolik o tom, že nebude mít ten kyslík, tam je vlastně opětovné vdechování kysličníku uhličitého, který vydechlo, ale to jako... Já nevím. Tohle nakonec prostě skončí tím, že bude distanční výuka. No jo. Jinak to být nemůže. Nemůže. Tady mi poslal pán SMS-ku, protože dobrý den, pane Kapal, poslouchal jsem ze záznamu, přišlo mi to dneska, tak proto to do toho tom, ze záznamu sraz ve Velké Dobré. Víte o tom, že česká hymna má 5 slok? Mám to uložené někde na USBčku, až budu mět po operaci očí, tak vám to napíši. Současně mám jen 25% vidění. Já jsem věděl, že původní Škroupová píseň měla 3 sloky, ale že měla původně 5, jsem nevěděl. Vy jste to věděl, že měla 5 slok? Já jsem věděl 3. Já věděl taky ty 3. Protože ty se zveřejňovali, ale že měla 5 slok, to nevím. Posluchač, který nám tady nenapsal jméno, bohužel, v Kanadě, Josef, tak budu rád, když mi to potom pošlete na tom USBčku, nebo z toho USBčka, protože, jak vidíte, ani pan historik Bašta neví, že bylo 5 slok a já jsem se učil vždycky o 3. Tak... Další dotaz. Pane Bašta, dobrý večer. Co říkáte na to, že nám hodlá Evropská unie díky paní Jourové totálně začít kontrolovat a mazat sociální sítě a trestat lidi za názory? Jak vidíte, trestání lidí za názory, ptá se posluchač František. No, jako trestání lidí za názory odporuje naší ústavě, odporuje listině základních práv a svobod. Ale děje se. A jako skončí to samozřejmě tím, že nakonec budou potrestáni ti, kteří tohle udělají, protože takovéhle věci nikdy dlouhodobě nemůžou vydržet. Ano, co říkáte na to, jak pan Hamáček z Aspen institutu prohlásil a vyhlásil tu předsudečnou nenávist? Policie má podle toho a má oddělení, že podle toho kontroluje ty sociální sítě, dokonce na to mají odbor. A už tady je souzená paní za to, že schvalovala nějaký čin teroristu, nebo já nevím, co to tam schvalovala všechno, ale je trestaná za názor a hrozí prej vysoký trest, tak kde to jsme? Za názor. Ne za čin, za názor. No, to je jako právě věc, proti které je třeba se bránit, že jo, a od toho máme mimo jiné také své poslance, na které je třeba se obracet, kteří by měli, když tak, dát dohromady nějaký zákon, který naopak prohlásí předsudečnou nenávist a podobné záležitosti za neústavní. A nehledě na to, že by mohli podat ústavnímu soudu to posouzení. Ano. Je to tak, ano. Ale děje se to a je to hrozné. Tak další. Dobrý večer všem. Milan Stěrlicka. Pane Bašto, dne 23.9.2020 má Babiš podepsat dokument o migraci, kde se jedná o zrušení kvót s tím, že bude o přerozdělování rozhodovat jen Komise Evropská unie a žádný jiný státní úředník.
pokud to podepíše, je to s námi konec. Co vy na to? Neumím si představit, že by si to rok před volbama troufnul. To za prvé a za druhý. Ono už o tom psal Ivan David na svém Nové republice, kde to zkoušeli prosadit právě přes tohle ty nařízení ano. Evropské komise, které by šly mimo Evropský parlament a mimo pravomoci jednotlivých států, to znamená přímo, a zatím to, ten balónek byl vypuštěn z zemědělského výboru a tam to neprošlo. Takže doufám, že to neprojde. Tady jsou samozřejmě tyhle snahy, tady budou, protože prostě migrace je základní zájem současné Evropské unie a nám nezbývá nic jiného, než z toho prapodivného spolku vypadnout tak rychle, jak jenom to bude. Tak teďka jste mi odpověděl na otázku, kterou tady mám od našeho posluchače, od posluchače Milena, který se právě ptá, pane Bašto, dobrý večer, teď jsem si tady otevřel, jak se stavíte k našem setrvání v Evropské unii, odpověděl jste. Ano. Ale řekněte nám, jak. Podle Lisabonské smlouvy, které v článku 50, myslím, 51 se o tom hovoří, že vystoupit z Evropské unie lze buď zákonným referendem, kde musí být, já nemyslím, 50% oprávněných voličů a musí tam tedy být 51% pro vystoupení, anebo ústavní většinou obou komor parlamentu rozhodnutím. Ani jedno, ani druhé v současné době není možné. Tak jak tedy postupovat, abychom se z tohohle toho žaláře, který je mnohem horší, než když si Rakousko-Uhersko dostali? Máme před sebou příští rok volby. A jako pokud budeme stát o to, abychom, když nám budou dělat takové věci, o kterých se bavíme teď, jako emisní povolenky pro domácnosti a spoustu dalších věcí, no tak jako jsme voliči a nezvolíme nikoho jiného, než ten, kdo se zapřisáhne, že udělá všechno pro to, abychom z Evropské unie vystoupili. No, pak budeme mít 200 poslanců, kteří budou hlasovat pro Brexit. Jenomže z těch stran, které jsou současné do parlamentu, tak pro vystoupení z Evropské unie je jenom jedna strana, to je SPD, ty ostatní strany jsou pro setrvání. Současném parlamentu. Já mluvím o budoucím parlamentu o tom, jak budou lidi vnímat za prvé utahování opasku, za druhý přelepování úst, že jo, z omezování svobody slova a spoustu dalších záležitostí. Teďka nám díky koronaviru zamezují setkání, svobodu setkávání nebo shromažďovací. Další otázka. Dobrý večer do studia. Co říkáte, pane Bašto, na bratříčkování prezidenta Vučiče z USA? Děkuji za odpověď. Ptá se Josef Kolín. Ano, tak jako konec konců ve Spojených státech je před volbama, takže počkejme si, co bude po těch volbách. Ale že se s nima dává dohromady hodně Vučič. No, tak bylo to, jestli jsem dobře pochopil, tak to mimo jiné bylo kvůli Kosovu. Ano, jenomže Kosovo v Americe a on tam v podstatě poklonkoval, myslíte si, že bych chtěl vrátit historické území Srbska zpátky, tedy Kosovo zpátky pod Srbskou. No ale ti Američani tam mají snad jednu z největších základen. No proto, takže proto mělo smysl, aby se s těmi Američanama bavil. Já bych tohle jako poklonkování a další věc nebral. Prostě se sousedama se musí mluvit. A oni tam mají. Ano.
Na druhou stranu prezident Vučič už před volební kampaní jasně prohlásil na dotaz novinářů, že nemá vůbec smysl hovořit o tom, že by Srbsko vstoupilo do Evropské unie, protože si mají na paměti, že Evropská unie podpořila agresi vojsk NATO proti Jugoslávii tehdy. Tak, a taky proto to řekl, že a proto taky drtivě zvítězil. Ale pane Bašto, vy jste byl diplomat, ono v té diplomacii se musí umět chodit a musí se hovořit i s lidma, s kterými byste si normálně ani nepodal ruku. Zejména jsou-li to vaše sousede. Hmm. Když vezmete tu největší základnu na evropském kontinentu, ano, která sousedí, anebo je vlastně na území, které Srbsko považuje za své. Ano, to historicky bylo. Ano, tak. Co říkáte, pane Bašto, ještě teď dodávám já. Konečně se současný prezident Tači by měl ocitnout před soudem pro lidská práva, protože se začne prošetřovat jeho, my to víme, už se to tam o tom psalo, ale jeho podíl na zabíjení při válce v Jugoslávii zajatců a obchodování s lidskými orgány. Ví se o tom 20 let. A teďka by měl stát před soudem, ale zatím jsem zbečetl jste se, že už by tam stál, nebo prezidentuje? Jako prostě ty nikoli boží, ale soudní mlýny hold melou pomalu. Jestli jistě, to zatím nevím. Poslední otázka nám píše posluchačka. Čekajte, já to otevřu znova. Monika. Dobrý večer, pánové. Pane Bašto, jaký máte názor na rozdělení Československa v roce 1993 bez referenda? Dalo by se prohlásit za neplatné a s tím i všechny smlouvy a vstup do EU a NATO? Děkuji, Monika. No, takhle jednoduchý to není. Prostě dějiny se zrušit nedají. Nehledě na to, že neboštík, ústavní právník Jan Skácel, seděl tady na tom místě a bavili jsme se o tom, a on říká, že v té ústavě, která v té době platila, ta byla ústava z roku 68, takže tam byl článek o rozdělení federace v té době, protože v 68 se staly federací. A tam, že prý se psalo, že rozdělení federace lze buď referendem, to znamená všeobecným lidovým hlasováním, a nebo ústavní většinou obou komor parlamentu. Což se stalo. Takže on říká, že to bylo ústavní nehledě na to, že nás uznali ty rozdělené státy, všechny mezinárodní organizace. Takže tím pádem všechny ty další smlouvy jsou platné, ne? No, samozřejmě. Jak říkám, jako prostě dějiny se nedají zrušit. Takže v podstatě proč jsou někteří lidé, kteří tvrdí, že to de facto nebylo pravda, že jsme se nikdy právně, že se nás nikdo neptal, ale jsou to lidé, kteří asi neznají tu legislativu. No, a v tehdy o tom rozhodla, jestli se vůbec pamatuju, tak o tom rozhodly obě dvě komory. Ano, ano, jak federální shromáždění, tak Česká národní rada a Slovenská národní rada. Ano. A já to jenom dodám ještě těsně na závěr. Kdybychom dneska měli referendum o spojení, opětovném spojení do Federace Československé, jak byste hlasoval? No. Já osobně jsem říkal už tady v rádiu, že já bych byl proti. Já taky. Já mám pocit, že tohle uspořádání, které je teď, vyhovuje oběma stranám, a jako je zbytečné vytvářet nové problémy. Přesně tak. Takhle dobré vztahy jsme nikdy vlastně v federaci neměli. Takže máme na to stejný názor. Ano. Tak úplně poslední otázku. Dobrý večer, vážení pánové. Chci poděkovat panu Baštovi za vystoupení v pořadu na Českém rozhlase Plus
i přesto, že ho redaktor nenechával domluvit tak jako jeho oponenta z eurosajůských hodnot, Martin od Brna. Ano, já jako paní redaktorka se mě občas snažila přerušit, ale mám pocit, že hold jsme pak měli duet, protože já, i když mě někdo skáče do řeči, tak nezmlknu. Jasně. Tak to se vám ve Svobodném rádiu nestává. Ano. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Jaroslavem Baštou. Ještě jednou moc krát děkuju, že jste si udělal i s paní čas, přijeli k nám, vždycky vás rádi uvidíme. No a já se zase za nějaký čas ozvu. A pokud by bylo ošklivé počasí, tak by se to udělalo po Skypeu, ale to se dohodneme. Ano. Takže ještě jednou díky a přeju vám, ať se vám vaší publicistické práci hodně daří. Děkuju a loučím se s posluchači i s váma. Tak vážení přátelé, to by bylo dnešní povídání s panem. Teď dáme písničku a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta je to všechno. Já se s vámi loučím také a přeji vám dobrou noc.